Jsem tady další videjka, dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska, lidi, ano, je tady zase webka. Tak kvůli tomu, že jsem si pro vás připravil jednu takovou speciální mapku, ve který my půjdeme momentálně hrát bowling. Je to tak, lidi, konečně zase můžeme hrát bowling v Minecraftu. Vím, že jsme jednou točili s banánem jednou takovou podobnou mapu, právě když jsme mohli hrát bowling, ale lidi, tohleto je speciální mapa na 1.13, nejnovější verze Minecraftu a vy tady prostě můžete hrát bowling. Ty krása, prostě čumem. No hned tady na začátku můžeme vidět, že ta mapa se jmenuje Totally Accurate Bowling. Je to od cápka jménem Phoenix SC, vím, že jsem od něj točil i Minecraftovej Pokémon, něco takového, Pokémoní série jsme točili, si pamatuju, ale čučte na to, lidi, tahle mapa, jak je luxusně provedená, ten resource pack, WTF, to jako, já prostě čumím, tyhle ty konzole, tyhle ty automaty u toho a ty lidi, jak tady prostě u toho stojí, restru, může se jít vyčůrat, ne, nikam nejdu. Fakt jako musím říct, že ta mapa vypadá luxusně, teď koukám, že Pokémon Cobalt in Amethyst, to je ta mapa od něj, by the way, jo, takže jo, lidi, tohle vypadá fakt suprově, ale celkem mě docela jako dost zaráží, že ty lidi nemají ruce. WTF? Čumte na to, oni nemají ruce, prostě cápek tým bowl cut a nemá ruku. Ani jednu! Tady taky nemají ruce, WTF? No, nicméně nebudeme řešit, jestli mají ruce nebo nemají, ale jdeme se vrhnout tady právě do téhle mini, protože já jsem fakt jako zvědavý, jak se to bude hrát, jestli to bude těžký, nebo to nebude těžký. My tady spousta herních stylů, jak můžeme hrát ten bowling, fakt se na to těším. Ale OK, lidi, už jdeme do toho. Pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby tady bylo, řekněme, třeba, já nevím, nějakých těch 1000 lajků, bylo by to vážně super. A jdeme se do toho vrhnout, čušte na to, tady mám teda nějaký návody, co a jak máme dělat. Bowling is simple, bowling je jednoduchý. Rkem si vybereme, nebo pravým tlačítkem si vybereme nějakou kouli. Takže tady máme na výběr 4 druhy nějakých kouliček, dobře, super, kouliček, bowlingových koulí, boha. Za druhé, move LR for your start position, jasně, potom si vybereme teda startovní pozici left a right klikem, jasný. A right clickem si můžeme vybrat náš preferovaný styl, jak můžeme hodit tu kouli, OK. Aim at your target arrow, dobře. Press sneak for the right power and hold to charge accuracy, dobře. Tak to bude ještě zajímavý, fakt jsem celkem zvědavý, jak to bude fungovat, hej lidi, jako no. To bude hodně zajímavé, hele, dáme si tady Easy Street 1 a jdeme na to, go bowling lidi, jo. Takže máme tady takovouhle ručičku, kterou si máme teda vybrat jakoby nějakou tu kouli. Dáme si ty krásu hook 10, hook 3, hook 1. Já si dám jedničku, protože to bude asi nejjednodušší, co vůbec může být. Teď si máme vybrat teda, jak budeme stát. Já budu stát asi takhle. Můžeme si dát granny, blind, neutral, weak wrist, cup wrist, backup. Já si dám neutral zatím, jo. Takže pravý. OK, hej, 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 wow, dobrý, trefil jsem to celkem pěkně, neříkejte, že ne, skoro byl strike, hej, celkem se mi to líbí, hej, dobře, vybereme si znova další kouly, vybral jsem si tentokrát zase tuhle, dám si asi zase normálně, tady ten normál, protože jinak to asi nevidím, a dáme pace, takhle, a accuracy, sakra, what, kam jsem to střelil? Bože můj, ale dobře, tak jako, no dobře, dvě kuželky jsem teda vynechal, bohužel, co se dá hodně dělat, ale dostal jsem jenom 8 bodů, no, já jsem teda nebyl nikdy člověk, který by nikdy dostával ty strajky, ale nevadí, zkusíme druhou kouli, jsem celkem zvědavý, jak bude vypadat, máme tady druhou lineu a zkusíme třeba extra, nebo weak wrist zkusíme schválně, nebo extra hook, zkusíme extra hook, uvidíme, jak to dopadne, dáme a wow, to byla nějaká zatočená. Nice. Dobře, tak to se celkem povedlo, akorát teda zase znova 3 kuželky jsme tam teda jako nechali, což je teda velká škoda. Tak, vybereme si další kuželku, zkusíme znova teda tu samou a dáme si teda tentokrát straight. S tím, že to vezmeme takhle, jo, jsem měl možná asi držet, co? Ne.
To se moc nepovedlo. Ale čuž teda to? Viděli jste oni, jak oni tady dánečko vyskočili, že prostě úplně... Ne, ty jsi to pokazil, kamaráde. To se moc nepovedlo, úplně. WTF? OK, zkusíme tuhle tu kouli. Zkusíme znova extra hook. A pravý. Wow, to se mi moc nepovedlo, ale vím, že takhle my můžeme... Jejda. To se už moc taky nepovedlo. Vím, že my takhle, když budeme hejbat tou myší, tak my můžeme jakoby měnit takhle ten, tu trasu, nebo tu dráhu té bowlingové koule, což je celkem nice. Tak, já si teďko vezmu asi tohleto. A zkusíme tentokrát straight, protože teďko nám jako celkem jde do kalhot. No víte, jak to mám na mysli, jakože prostě... Celkem je to na prd, teďko, jako musím říct. No dobře, takže zase další tři jsme teda netrefili. Ach, jo, jak to říct, prostě nejde. Jak to říct, nejde, prostě moc se mi teďko nedaří, hej. Musím to potom nějak změnit, možná to zkusím. Ale zkusím tady tu hotu. Celkem mě zajímá, jak se s nimi s ní bude dařit, hej. Dáme třeba... Já zkusím tu babičku Granny, hej, skválně, jo. Uvidíme, jak to dopadne. Hele, už to jede, už to jede, už to jede. Pojď mi, pojď mi. Wow, dobře se to celkem jako kutálilo, zbyly nám tam jenom dvě. No, na další teda to kolo, aby jsme to teda dojeli, tak jsem si vzal teda tu základní a vezmu si asi normálně tenhle ten straight, ten neutral. Pravý tlačítko, tohleto a i tak rejta, ne, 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 prosím ne. Proč já to vždycky pustím, ten shift a pak to úplně leze do hajzlu, to si dělá ze mě legraci, to se mi fakt nelíbí. Bože. Hod, co se dá dělat, no. Tak dobře, máme teda 30 bodů. Já jsem teda nikdy nedosáhnul většinou kolem té stovky, nikdy. Vím, že prostě já u bowlingu prostě to moc jako nedávám. Hele, dáme se znova straight. Pravý tlačítko. Žeby? Žeby, žeby, žeby? Wow, a to nebyl špatný hod, abych se přiznal. Je taková trošičku challenge mě teďko napadla. Lidi, schválně si stáhněte tuhle tu mapu a napište mi do komentářů, kolik vy jste dali nejvyšší score. Celkem by mě zajímalo, kolik vy jste dali. A určitě to potom napište do komentářů, hej. Celkem jsem jako docela dost zvědavý, hej. Schválně, takhle a bum. Ne, ne, jenom jednu. Proč? Proč? Velká škoda. Velká škoda. Zkusíme znovu tuhle tu normální. Tentokrát to vyjde, lidi. Schválně tady dáme blind, jo. Uvidíme, co to udělá. Wow. Aha, ok. To je naslepo. A dobrý. Dobrý. Advancement jsme za to získali, že jsme jakoby tady házeli blindness, ale nevadí. Něco jsme aspoň srazili. Já jsem rád, že jsem aspoň něco srazil, jako. Takže ok. Základní si vezmu a dáme... Extra hook. A... Šup. Nejde to špatný, ale zase jsme tam ty tři podělali. Ach jo. To se mi moc jako nedaří v tom bowlingu, abych se přiznal jako. Čekal jsem, že to bude daleko lepší. Musím ale to dát asi do ruky Maki, protože přece jenom Maki umí docela dost dobře střílet ty koule. Takže asi tak, hele, já to posunu sem a dáme to BOOM. Pojď, prosím. Wow, to se celkem podařilo. Jenom dvě mi tam zůstaly. Což věřím v to, že teda jako já dám jenom teďku tu jednu, protože tu druhou asi na 100% nedám. Pochybuju v to. Ale asi tak, no hele, schválně, zkusím dát tohleto. A straight. Pojď mi, aspoň tu jednu. Je tam. Škoda, že se to neposunulo trošičku dál a že by to nešlo do té druhé, ale... už se to tak stalo, bohužel. Velká škoda, no. Dobrý, máme tady poslední tři kola. Takže jsem celkem zvědavý, jak to teďko dopadne. Prosím, jako prosil bych třeba backup. Uvidíme, to je reverse hook, jo. To jsem ještě neskoušel. Wow. Tak to je bullshit. To je bullshit. To teda jako nevím, co sakra bylo, ale ok. Nevím, no. Škoda. Dobře. Zkusíme to teda další, hele. Zkusím to dát odsuď. A dáme asi straight, prostě jednoduše. Boom. Já tu ekurenci asi musím dát do prostředka, co? Já vím, já se o to vždycky snažím, o to vždycky nevíde. Proč se to nedaří, hej? Proč se to nedaří, bože? Schválně, dáme straight.
Teďko by to mohlo vyjít. Ekurenci úplně na pytel jsem měl ekurenci. Ale trefil jsem to celkem fajn. Zkusím trefit ještě ty poslední dvě, abych měl konečně aspoň spare. Protože jako, sorry. Za celou tu hru jsem nedal ani spare, ani strike, jo, prostě WTF. Pace dáme, no, jejda. Já na to prostě nemám štěstí, ono to je špatný na to ovládání, lidi. Prostě nechte mě bejt v těch komentářích. Sorry, omlouvám se, nejde mi bowling v Minecraftu, prostě ještě musím nějak ty skilly dávat víc. A bože. Jak je nejhorší na tom to, že prostě tato minihra je jenom pro single player, což je teda celkem takový naprd, že tady nemůžete dávat jakoby žádný... Protože co to sakra bylo? Že tady nemůžete dávat jako prostě nějaký souboj proti někomu, že by to bylo takový prostě lepší, ale bohužel... Tak to nefunguje, no. Je to velká škoda, no. Dobře, poslední hod, lidi. Poslední hod, musím prostě trát pořádnej, jo. Pořádnej hod, jo, hele. Pace dáme na nejvíc a hele, ekvivalenci jsme dali taky celkem v... Tak prej nic, no. A to jsem ekvivalenci měl celkem fajnovou. Tak mi to jako vysvětlete, sakra. Good game. WTF? Tak jsme jako odehráli hru, no. A co jako si můžu získat tady za tohleto, za ty gold ingoty? Já jsem získal hook, ok, jako armor, ok, zajímavý. Můžu si za to třeba něco koupit? Hoši, co vy tady děláte? Co vy tady jen tak prostě postáváte? Může, schválně by mě zajímalo, jestli nemůžu třeba přejít k tomu automatu a třeba pravým tlačítkem na to kliknout a třeba bych si mohl zahrát. Darker More Oil, to nechcem. Schválně, mám tady někde automat volnej? Támhle automat. Cave Game. Prej ne. Tak to je škoda, no. Tak já jsem třeba čekal, že bych mohl něco aspoň tady s tím dělat. Evidentně nemůžu, velká škoda. Lidi, doufám, že se vám video líbilo z té minihry, bohužel se mi to teda nepodařilo to vyhrát nebo něco takového, prostě jako sorry. Malý skóre, 65 bodů. WTF, fakt jako to nejhorší skoro, co jsem kdy mohl mít jako. Ale i tak doufám, že se vám video líbilo z té minihry, pokud jo, určitě hoďte like. Budu moc rád, když budete sdílet videjko, my se uvidíme někdy příště u dalšího videa a zatím. Tschüss.